Thank you very much for the privilege that I can be here. Děkuji vám velmi za tu výsadu, že zde můžu být s vámi. First, I must apologize. Nejprve se musím omluvit. I would like to speak in a more common language to you than English. Budu se snažit vám mluvit takovým běžnějším jazykem než angličtinou. Because my language, Slovenian, můj jazyk, slovinština, is related to Czech language. je příbuzná k češtině. So I can understand some words that we sing. Já jsem rozumím některá slova, která jsme zpívali. But I'm not fluent in Czech, unfortunately. Ale nejsem plynulý, bohužel nejsem plynulý v češtině. My wife and I are here Moje žena a já jsme zde basically to say thank you. hlavně proto, abychom poděkovali. Because the evangelical Christians in Slovenia today Protože evangeličtí křesťané ve Slovinsku v dnešní době are the fruit jsou ovocem of one missionary jednoho misionáře, who came from this place, který přišel z tohoto místa. Anton Chraska. Antonín Chraska. He was working in Slovenia for 20 years. Pracoval ve Slovinsku 20 let. His work was very hard. Jeho práce byla velmi tvrdá. But as he was leaving, a když opouštěl Slovinsko, there was one little evangelical community that started. Tak tam byla založena jedna malá evangelická společenství křesťanů. So he is the pioneer of modern day evangelical church. Takže on je vlastně takovým průkopníkem moderního evangelického slovinského křesťanství. So when you look at the two of us, že když se na nás dva podíváte, you can see fruit of the prayers that have gone from this place. Můžete vlastně vidět ovoce modliteb, které přicházejí z tohoto místa. And of sacrifice of your people here. A také je to ovoce obětí lidí tehdy zde. Who sent one faithful servant of God to our difficult country. Kteří vyslali jednoho věrného muže na obtížnou cestu do naší země. So today I was asked to share something from Scripture with you. Byl jsem požádán o to, abych dnes s vámi sdílel myšlenku, oddíl slovo z písma. So when I was preparing for this, když jsem se připravoval, I thought it's the best thing to remind us all. Myslím si, že nejlepší je všechny nás připomenout of the foundation on which we all stand. Upomenout nás na základy, na kterých my všichni stojíme. And this is the gospel of God. A toto je evangelium, Boží evangelium. So I would ask to read from first epistle to Corinthians. Budeme číst z epištoly 1. Korinským, chapter 15. kapitoly, verses 1 to 7. verše 1 až 7. 1. Korinským si můžeme najít 15. kapitola, verše 1 až 7. Chci vám připomenout, bratři, evangelium, které jsem vám zvěstoval, které jste přijali, které je základem, na němž stojíte. A skrze něž docházíte spásy, držíte-li se ho tak, jak jsem vám je zvěstoval. Vždyť jste přece neuvěřili nadarmo. Odevzdal jsem vám především, co jsem sám přijal, že Kristus zemřel za naše hříchy podle písem a byl pohřben, byl vzkříšen 3. dne podle písem, ukázal se Petrovi, potom 12, poté se ukázal více než 500 bratří najednou. Většina z nich je posud naživu, někteří však již zesnuli. Pak se ukázal Jakubovi, potom všem apoštolům. Ještě 8. verš. Naposledy ze všech se jako nedochůdčití ukázal i mně. Lord Jesus Christ, Pane Kriste, we ask you to speak to us. Prosíme tě, abys k nám promlouval. May we hear your voice. Abychom snad slyšeli tvůj hlas. And may your words burn in our hearts. Aby tvoje slovo hořelo v našich srdcích. Like it has in the hearts of your disciples on the way to Emmaus. Tak jako zahořelo v srdcích tvých učedníků na cestě do Emmaus. Amen. So, here in this passage,
we have the foundation of our faith. V tomto oddílu, který jsme četli, máme základy naší víry. Absolute basis of who we are, of what we are. To je absolutní základ toho, co jsme, kdo jsme. It is foundation of our salvation. Je to základ našeho spasení. That's how we are saved. To je to, jakým způsobem jsme spaseni, jakým způsobem jsme zachráněni. Paul says in this translation, this is a matter of first importance. A Pavel říká v tomto oddílu, že toto je věc prvořadé důležitosti. So it is important that we remind ourselves from time to time about this first thing. Je velmi důležité, abychom se čas od času upomínali na tuto prvotní věc. So that we can run the race. Abychom mohli běžet závod. Now, here actually we have very short and very precise definition. Máme tady vlastně takovou stručnou a velmi přesnou definici. What is the gospel? Co je evangelium? What is this thing? Now, before we look at it, we must look at what the word gospel means. Předtím, než se nad tím zamyslíme, musíme se podívat, co vlastně znamená slovo evangelium. So this original word evangelium, to původní slovo evangelium, means announcement, znamená vlastně oznámení, means proclamation, vyhlášení. It's used in the secular world of the time of New Testament. A bylo užíváno běžně v sekulárních kruzích doby Nového zákona. As a public proclamation of maybe some victory that Caesar has done. A bylo používáno v takových souvislostech, jako třeba veřejné prohlášení o tom, že Caesar has won a victory in war. Že třeba císař vyhrál nějaké vítězství v bitvě, ve válce. Or that a new Caesar was born. Nebo že se nový císař narodil. So this is, and it has also this prefix which means good news. A má to taky k tomu předponu, to slovo evangelium, že je to dobrá zpráva. So it's a good proclamation. Je to dobré prohlášení. And it's a very, very public thing. A je to velmi veřejná věc. For everyone. Pro každého. So now Pavel tells us what is the content of this proclamation. A Pavel nám vlastně říká, co je obsahem tohoto prohlášení. It's very simple. Je to velmi jednoduché. Three things. 3 věci. Christ died for our sins. Ježíš Kristus umřel za naše hříchy. He was buried. Byl pohřben. Was resurrected. A byl vzkříšen. That's it. A to je ono. Now, of course, it's very important if we read carefully that you see Paul writes that he died for our sins. A je velmi důležité, když chceme si uvědomit, že Pavel říká, že Ježíš Kristus zemřel za naše hříchy. So when gospel is proclaimed, když je evangelium vyhlašováno, God speaks to every person. Tak Pán Bůh mluví ke každé osobě. This thing that happened there, then and there, ta věc, která se udávala tehdy, is valid for you. Je platná pro vás. And me. Pro mě. Now. Nyní. Today. Dnes. That's very important. The gospel is God's active power, as we will see, working today. A to je velmi důležité, že evangelium je Boží moc, která působí dnes. And then another thing that we see in this passage. A další věc, kterou vidíme v tomto oddíle, that it's mentioned twice at least, according to the scriptures. Je zmíněna nejméně 2krát, a to je podle písem. That's very interesting. Je to velmi zajímavé, ne? This, in a way, this shows what the Bible is for. No a to svým způsobem ukazuje, k čemu vlastně Bible je. Here, of course, it's referring to the Old Testament. Tady samozřejmě v tomto oddíle to odkazuje na Starý zákon. But it's the same true for the New Testament. Ale ta stejná pravda je pro Nový zákon. The whole Bible is a testimony. Celá Bible je svědectvím of this simple gospel. O tomto jednoduchém evangeliu. That's why God gave us this whole big story. A to je proč nám Bůh dal celý ten velký příběh. As a certain sure testimony. Jako jisté svědectví. Určité jisté svědectví. About this gospel. O tomto evangeliu. About death and resurrection of Jesus. O smrti a vzkříšení Ježíše Krista. And then we can also
understand why Paul goes on here A proto také můžeme rozumět, proč Pavel pak dál pokračuje and lists the names of human witnesses. a vlastně uvádí svědectví lidí. Yeah, witnesses to the resurrection of Christ. Svědků, kteří vlastně jsou svědky o vzkříšení Ježíše Krista. So we have two testimonies in a way. Takže vlastně zde máme dvě svědectví. The testimony of Scripture Svědectví písem and the testimony of living witnesses. a svědectví žijících osob, žijících svědků. And now I would remind you to look carefully. A chtěl bych vás upomenout, abychom se podívali poctivě. Paul lists himself as one of the witnesses. Pavel uvádí sám sebe jako jednoho ze svědků. Although he hasn't seen Christ with his own eyes. I když na vlastní oči Ježíše neviděl. He got a revelation of Christ later. On měl později zjevení Krista. So he is somewhere, of course, he had a very special calling. Měl samozřejmě velmi zvláštní povolání. But on the other hand, he always says, follow me. He sets himself as a model for us. A na několika místech říká, následujte mne jako příklad. So today, we are also witnesses of Christ's resurrection. Takže i my dneska jsme svědky Kristova vzkříšení. Because of the revelation of Christ that God is giving to each of us. Protože Bůh dal zjevení Krista každému z nás. By His Holy Spirit. Svým Duchem Svatým. So, we should note here the crucial importance of resurrection. Zde bychom měli poznamenat importance of resurrection. Jasnou důležitost vzkříšení. Later on in this chapter, we don't have time to read. Později v této kapitole, neměli jsme čas přečíst dále. Paul is actually speaking of how important it is to have this foundation clear. Tam dále apoštol Pavel mluví o tom, jak důležité je mít tento základ jasný. For example, he says, if Christ has not been raised, třeba říká, že pokud by Kristus nebyl vzkříšen, your faith is futile. Tak vaše víra je k ničemu, je prázdná. And you are still in your sins. Stále jste ve svých hříších. And so on. A tak dále. Because with the resurrection, protože se vzkříšením, God has confirmed that this crucified criminal, že Bůh potvrdil, že tento ukřižovaný kriminální, this outlaw, tento člověk mimo zákon, tento this criminal is the Son of God. Takže tento zločinec je synem Božím. This man who authorities have condemned to the most cruel death. Jehož úřady odsoudili k tomu nejkrutějšímu trestu. To this capital punishment. Vlastně k trestu smrti. God has confirmed him. No, this is actually the Son of God. Tak Bůh tím potvrdil, ne, toto je syn Boží. This is the Messiah. Toto je Mesiáš. This is the ruler. Je to vládce. Ruler now and ruler in the future. Je to vládce nyní a i po všechny věky v budoucnosti. And because of his resurrection, also his death now has different meaning. A kvůli jeho vzkříšení i ta jeho smrt má jiný význam. It is not just another death in human history. Není to jenom jedna z dalších smrtí v lidské historii. No, it's a death that saves us. Je to smrt, která nás zachraňuje. It's the death that conquers our own death. Je to vlastně smrt, která poráží naši špatnou smrt. So we should have this focus very clear. Tady bychom se měli na to zaměřit velmi jasně. With the gospel, God is announcing S evangeliem Bůh vyhlašuje, that he has raised up his son in power. Že i on nás vzkřísil v moci Krista, v moci jeho syna. With the resurrection. Vzkříšením. Now, okay, we can also look at one more passage in the beginning of Epistle to Romans. Můžeme se podívat ještě na jeden oddíl, ten je v epištole Římanům, v první kapitole. Yeah, we can read from verses 16 and 17. Římanům první kapitola můžeme číst verše 16 a 17. Nestydím se za evangelium. Je to moc Boží ke spasení pro každého, kdo věří. Předně pro Žida, ale také pro Řeka.
Vždyť se v něm zjevuje Boží spravedlnost, která je přijímána vírou a vede k víře. Stojí přece psáno, spravedlivý z víry bude živ. So here, Paul speaks about the same thing, but then reveals how this gospel operates. Tady Pavel mluví o stejné věci, ale zaměřuje se na to, jak evangelium pracuje, jak se projevuje. First, the gospel reveals something. Tak nejprve evangelium něco zjevuje. And that is fascinating. A to je fascinující. So, when we hear this proclamation, Když slyšíme toto prohlášení when we listen to it with open hearts and ears, a když nasloucháme s otevřeným srdcem a s otevřenými uši, God's revelation happens. tak vlastně Boží zjevení se stává. God reveals himself. Pán Bůh se sám zjevuje. And he reveals how we can be right before God. A on zjevuje to, jak můžeme být spravedliví před Bohem. This righteousness. Tuto spravedlnost. God's righteousness means how God accepts us. Boží spravedlnost vlastně znamená to, jak nás Bůh přijímá. On what way we can be reconciled to God. Jakým způsobem můžeme být smířeni s Bohem. We know the whole epistle to Romans talks about this. A víme, že celá epištola Římanům o tomto mluví. And of course, Paul explains that this happens through faith. A Pavel samozřejmě vysvětluje, že toto se stává vírou. From faith to faith, some translation says. Z víry k víře. Vlastně některé překlady uvádí. Faith all the way through, from the beginning to end. Víra je tam vlastně skrz na skrz od začátku do konce. And we must understand what this faith means biblically. A musíme pochopit, rozumět tomu, co tato víra znamená v biblickém slova smyslu. I don't know how Czech language works. Nevím, jak v tomto případě je na tom čeština. But in English and in Slovene as well. Ale v angličtině a také ve slovinštině. The word for faith is too narrow. Tak tam vlastně výraz pro víra je velmi úzký. Because the original word used in Greek, protože původní v řečtině užívané slovo means faith, yes. Znamená víra. Faith is more something that we recognize something is true. We believe this is so. So it's about facts. V tom smyslu, že vlastně o něčem víme, o něčem poznáváme, že je to pravda, něco je fakt. But the main meaning of the original word is personal. Ale to hlavní význam toho původního lidského slova je osobní. It means trust. A znamená spíše důvěra. So it means that you trust someone. Znamená to, že důvěřujeme někomu. Of course, here we trust Jesus. A zde na tomto místě samozřejmě to, že důvěřujeme Ježíši. And then also it means faithfulness. A také znamená věrnost. So it is trust that goes a long way. Takže je to vlastně důvěra, která pak jde dlouhou cestu. So it's trust going far, a steadfast trust. Je to vlastně stabilní důvěra, která jde dále. And because of this, because here is the revelation of God happening. A protože je zde zjevení od Boha, které se stává. And because here finally the man can do what is the right thing before God. A protože zde nakonec i člověk může dělat správné, spravedlivé věci před Bohem. Trust him. Máme Bohu důvěřovat. That's why Paul here says that the gospel is the power of God. To je proto, proč tu apoštol Pavel říká, že evangelium je Boží moc. And this is a strong sign. A toto je velmi silná věc. It is the very power of God himself. Je to samotná the very own power of God. Je to samotná vlastní Boží síla. Not one power among many powers in the world. Není to jenom jedna z nějakých mocí v tomto světě. It is the unique power. Je to unikátní síla našeho Boha, that brings salvation. která přináší spasení. So we should understand that really it is God's work happening here. Takže měli bychom tomu rozumět, že se zde děje Boží dílo. In reality the gospel is his proclamation. Ve skutečnosti evangelium je jeho prohlášením. It is his revelation. Je to jeho zjevení. It is God working in this world. Je
do toho, že Bůh pracuje v tomto světě. And in this, he invites us to be his witnesses. A tímto on nás také zve k tomu, abychom se stali jeho svědky. So we should know that when we speak this gospel, Měli bychom vědět, že když mluvíme o tomto evangeliu, when we speak it to other people, když ho sdělujeme ostatním lidem, we should trust that God is speaking already before we open our mouth. tak měli bychom důvěřovat, že Bůh promluvil ještě předtím, než jsme otevřeli naše ústa. Through this very simple message, Touto velmi jednoduchou zprávou God chose to impact the world se Bůh rozhodl zasáhnout do tohoto světa and to work his salvation here in this fallen world. a pracovat na své záchraně v tomto padlém světě. So we should be encouraged Měli bychom být tímto pozbuzení. that we simply faithfully tell, proclaim, pass on this message Že bychom měli jednoduše prohlašovat, předávat tuto zprávu. and trust that God is at work here, A měli bychom důvěřovat, že je to Boží dílo, not us. ne naše. We are just his small witnesses. My jsme jenom jeho malí svědkové. But then also we know from Scripture Ale pak také z písma víme, that we must be also the doers of the word, not just že hearers. bychom měli být také vykonavatelé slova, Not just hearers. nejenom posluchači, ale vykonavatelé. We know from the Epistle of James. Víme toto z Jakubovy epištoly. It's very important that we do, not just listen. Velmi důležité také činit, nejenom poslouchat. So you can ask me now, okay, how do we do this gospel? Mohli byste se mě teďka zeptat, jak máme teda činit toto evangelium? If this is now the word of God to the world, Jestli to je teda slovo Boží pro tento svět, how do we obey it? jak ho máme poslouchat? How do we do it? Jak ho máme činit? And here I would just give you two points. A zde přidám takové dvě myšlenky. I would first turn your attention Nejprve bych chtěl vaši pozornost zaměřit to baptism. ke křtu. Yeah. What is baptism? Co je křest? If we read in Romans chapter 6, Bychom četli Římanům 6. kapitolu, baptism is our unification with death tak vlastně křest je naším sjednocením se smrtí, of Christ se smrtí Kristovou and with resurrection of Christ. a také se zmrtvých stáním, se vzkříšením Krista. And we know that baptism means the beginning of Christian way, Christian walk. A víme, že křest znamená začátek té křesťanské cesty. So do you see why God chose it in this way? A tak vidíme, proč si to Bůh vlastně zvolil tímto způsobem. It is inscribing the gospel in our flesh, so to speak. Vlastně to vypisuje Boží slovo, Boží evangelium do našeho těla. The gospel is about Christ dead, Christ resurrected. Evangelium je o Kristově smrti, o jeho vzkříšení. And baptism speaks our complete union with Christ in these 2 points. A křest vypovídá o našem naprostém sjednocení s Kristem v těchto 2 bodech. In death and resurrection. Ve smrti a ve vzkříšení. And of course, if this is the foundation of our personal Christian walk, A pokud toto je základ naší osobní cesty s Pánem, then this is also our life, daily life. tak potom je to také náš skutečný život. And now you can remember many places in Scripture which speak in this way. A mohli bychom si vzpomenout na spoustu dalších míst v Biblii, která mluví tímto způsobem. We are to live in this reality of death and resurrection daily. Máme žít v této skutečnosti Boží smrti a vzkříšení denně. Christ said very clearly, Ježíš řekl velmi jasně, in the Gospel of Mark, for example, třeba v Markově evangelium, chapter 8, he says, who wants to be my disciple kdo chce být mým učedníkem, must take up his cross musí vzít svůj kříž and follow me. a následovat mě. In Luke, it even says daily take up his cross. A v Lukášově evangeliu se dokonce dodává ještě denně, každým dnem vzít na So sebe ten this, kříž. you see how this reality of the gospel is becoming the reality of our normal daily lives. A tak vidíme, jak tato skutečnost toho evangelia se stává vlastně skutečností našich denních životů. We accept the cross of Christ, Přijímáme Kristův kříž and in this way we also experience his resurrection, a tímto způsobem vlastně také zažíváme jeho vzkříšení. the new life that's in him. Nový život, který je v něm. Yeah? It's the life of the children of God that we are. Život Božích dětí, kterými jsme.
And for example, in Romans, Paul speaks in the same in Romans 8. A stejným způsobem Bůh třeba mluví v Římanům 8. kapitole. Yeah, we are to put to death the old nature by the Spirit. Měli bychom svoje starou přirozenost odevzdat To put to death our old nature. Svoji starou přirozenost vlastně umrtvit. By the Spirit. Duchem. So it's by the Holy Spirit. Duchem svatým. It's not our own effort. Není to naše vlastní úsilí. We can't do it on our own. Sami bychom to nebyli schopni zvládnout. But the Holy Spirit himself is sent. Ale Duch svatý sám je seslán, to work this work of gospel in our bodies. Aby pracoval na Božím evangeliu v našich srdcích. So we can die to our own selfishness. Můžeme zemřít naší staré sobeckosti, to our own selfish desires, k našim sobeckým touhám, to our own thoughts, našim vlastním myšlenkám and to install God's life in us. A vlastně začít nový život, Boží život v nás. Boží myšlenky. God's desires. Boží touhy. Then it happens that the Father's will happens as in heaven, so on earth. A pak se vlastně děje to, že se Boží vůle stává i zde na zemi. It becomes part of our hearts. Stává se součástí našeho srdce, našich srdcí. And this is the work of the gospel that we are called to do. A toto je dílo evangelia, které jsme povoláni, abychom vykonávali. So I would like to conclude with these two verses from again Romans chapter 12. Rád bych ukončil dvěma verši opět z epištoly Římanům, tentokrát 12. kapitoly. The first two. Římanům 12, první dva verše. Vybízím vás, bratři, pro Boží milosrdenství, abyste sami sebe přinášeli jako živou, svatou, bohumilou oběť. To ať je vaše pravá bohoslužba. A nepřizpůsobujte se tomuto věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli rozpoznat, co je vůle Boží, co je dobré, Bohu milé a dokonalé. It is very important where we find these words. Je velmi důležité, kde nacházíme tato slova. Apostle Paul has used first 11 chapters. Apoštol Pavel používá prvních 11 kapitol to describe what the gospel is. Aby popsal, co to je evangelium. And actually from 9 to 11 he speaks about Jews. V kapitolách 9 až 11 tak tam vlastně mluví Židům. But now here at this point, ale tímto okamžikem he turns attention to the Christian community. Obrací pozornost ke křesťanskému společenství. He says, because God is so merciful. A říká, protože Bůh je tak milosrdný. Present your bodies as living sacrifice. Přinášejte svoje těla jako živou oběť. Because God first was a sacrifice for us. Protože Bůh první byl obětí pro nás. In Christ. Ježíši v Kristu. We are to live in the same way. A máme žít stejným způsobem. We are to be like Christ. Máme být jako Kristus. We can be like Christ. A můžeme být jako because of His Spirit. So He's challenging us to present ourselves as a complete sacrifice to God. Vybízí nás k tomu, pozbuzuje nás k tomu, abychom přinesli svoje těla jako oběť Bohu. And no, this is a sacrifice of love. A vidíme, že je to oběť lásky. He is appealing to God's mercy here. On zde apeluje na Boží milosrdenství. Na Boží milost. It's not a cold duty. Nenazývá to, nevybízí k nějaké povinnosti. It's thankfulness here. Je to vděčnost. And in this way the gospel becomes our reality. A tímto způsobem se evangelium stává naší skutečností. This is how we do gospel. To je, jak evangelium činíme. So, I would like to leave you, and all of us, me included, of course, with these challenges. Chtěl bych nás zanechat, vás a mě samozřejmě také, s těmito výzvami. To be very attentive to the gospel of God. Abychom byli velmi pozorní ke Kristovu evangeliu. To submit in love. Podřizovat se v lásce. And to allow Christ's cross to work in our lives. A dovolit Kristovu kříži, aby byl činný v našich životech. So that also His resurrection might be revealed in our mortal bodies. Tak, aby i jeho vzkříšení mohlo být zjeveno v našich pozemských tělech.